Vítejte u podcastu Edureví mezi námi. Řediteli, učiteli, žáky, rodiči, odborníky. Škola už nemůže být jako dřív. O své odvážné cestě změnou, která nebyla vždy lehká, ale čím dál více stojí za to, vyprávějí naši hosté. Roli moderátorů na sebe berou osobnosti z okruhu Národního pedagogického institutu České republiky. Karel Tomek vede studijní skupiny kurzů pro koordinátory školních vzdělávacích programů už léta. Jeho výcvikem prošlo několik tisíc studentů. Petra Procházková se před dvěma lety rozhodla stát ředitelkou malotřídní základní školy v Horních Krutech, kousek od Kolína. Dobrý den. Jsem Karel Tomek a vítám vás v podcastu Edureví mezi námi. Dnes tady mám vzácného hosta, paní ředitelku Petru Procházkovou a já neřeknu odkud je, protože to řekne ona sama. Vítám vás, Petro. Dobrý den, děkuji. Jsem z malotřídky v Horních Krutech, je to malotřídka v okrese Kolín, je na kopečku, jedu tam, jela jsem sem dneska tak hodinku a půl, protože už to tam máme krásně zasněžené. Takže horní kruty, okres kolín. Malotřítka, tak trošku popíšte tu malotřítku, protože malotřítky jsou úžasné. A vy říkáte krásná školička, nedaleko kolína. Co si pod tím představit? Je to škola, kde máme v současné době 42 dětí a ten malotřídní styl spočívá v tom, že některé ročníky jsou spojené, takže děti u nás se učí ve druhém, třetím ročníku spolu, ve čtvrtém, pátém ročníku spolu. První třídu jsme si zachovali samostatně, to je taková specifická, to je ten začátek, to trivium, kdy se ty děti učí. Takže to je z toho principu, toho pojmenování, že ty třídy jsou spojené a asi základ těla těch škol je ten malý kolektiv a taková ta rodinná atmosféra a individuální přístup, který díky tomu, že tam máme méně dětí, můžeme aplikovat. Já teď prozradím, že paní Petra tady není jenom úplně náhodou a že se nevidíme poprvé, protože paní Petra se věnuje seberozvoji v oblasti školních vzdělávacích programů, takže se připravuje ve studiu koordinátorů školních vzdělávacích programů. 250 hodin práce. Ano, 250 hodin práce a do toho na malo ta ředitelka je takový Ferda Mravenec, protože bohužel není tam tolik financí, abych si mohla dovolit ekonomku a spoustu dalších pozic, které mají na těch velkých školách. Takže i ty specializované činnosti, jako je školní metodik prevence, výchovní poradce a právě i koordinátor ŠVP, tak to všechno bych mohla mít, kdyby to šlo na svých bedrech, ale to už jsem, z toho už jsem ustoupila, že chápu, že všechno sama neurvu, to opravdu nejde, ale ten koordinátor ŠVP mi byl sympatický tím, že Pocituju jako ředitelka ve vedoucí pozici, e, mám tu možnost vzít hmm. do rukou to EŠVP a s tím kolektivem, který je opravdu malý, oproti těm velkým školám, je nás tam celkem sedm učitelů, e, vzít to za správný konec a něco s tím konečně udělat. Něco s tím konečně udělat vypadá jako změna. Ano, změna, téma tohohle podcastu. <laughs> Jste trošku rozšířila zorníce, změna je to je ono. No, protože tak změnou prochází i kolektiv té školy, který tam byl, někteří přišli se mnou jako nové pozice, mm -hmm. jako paní asistentky třeba a paní hospodářka a změna je někdy těžká a přijmutí té změny trvá dlouho. A když to vztáhnu na ŠVP, na školní vzdělávací program, tak jako na většině školách a bohužel i na té škole, kde jsem působila předtím, tak je to většinou nějaký formální dokument, který se kdysi napsal, někam se založil. A já, když jsem poprvé přišla po mateřské a tento dokument mi byl dán do ruky jako dogma, tak to prostě je, toto musí být ve třídnici, a nikdo se mě neptal, jestli mám názor nějaký jiný. O, tak jsem se toho prostě držela, do třídnice jsem psala to, co jsem měla. Ale právě ten kurz, kde vy jste koordinátorem, mě otevřel oči v tom a potvrdil mi, že je to jedinečná možnost udělat si to opravdu po svém, aby to vyhovovalo požadavkům naší školy a abychom se do toho opravdu všichni zapojili. Mhm. Já si to po večerech můžu někde psát, asi půjdeme teda cestou inspisu od České školní inspekce, abychom měli provázanost těch výstupů, ale snažím se natchnout do té práce i kolegy. Takže chci, aby to byla kolektivní práce a postupně teda začínáme na tom pracovat. Začínáte pracovat a začíná se vám dařit? No, my jsme začali nějak v tom druhém pololetí loňského roku vůbec komunikovat, co to SVP je protože aby to zase nebylo úplně zalité sluncem, tak spoustě pedagogů chyběla, chybělo to pojmosloví vůbec, co to jsou klíčové kompetence, co s těma digitálníma technologiemi teda budeme dělat, kdy budeme učit ten Word, když ne teda v informatice. A na jednu průřezová témata jsme měli začleny do třídnice. No a já jsem zjistila přesně jako já na tom bývalém pracovišti, že to berou formálně, vezmou si tabulky, kdy jaké průřezové téma se má v jakém předmětě a kdy objevit. A zpětně zjišťují, jestli v té třídnici a my máme papírovou, my máme papír, tam se to jen tak lehce nepřepíše, jako někde v bakalářích v systému. Takže jsem řekla a učitelé nakonec sami mi dali zapravdu, že takhle ne, že opravdu si ty průřezová témata vymazlíme tak, abychom to spojili s tou realitou a funkčností, když teda to průřezové téma má nějak doplňovat to, co se běžně v té výuce dělá abychom to měli opravdu smysluplné, ne jako to je teď. Já jsem zvědavý na jednu věc a chci se na ní zeptat. Když jste přišla na tu školu a přinesla jste změnu, protože i z toho, co říkáte, je vidět, že změna je vaše nějaká přirozenost. Co vám to přineslo? Co, při, co přineslo škole? To, že tam přišla nová paní ředitelka s novými nápady. Jedním z nich bylo na dopořádku školní vzdělávací program na druhou stranu je to dokument. Co se no. děje ve třídách, to je to? Ano, to je to gro celé té práce. A co na se to povedlo? Byla, co se povedlo, no. Byla to celkem výzva, protože když ředitelka přibírá standardní školu, tak je třeba v pořádku dokumentace, ale uh, po bývalém vedení, myslím, pana ředitele, který tam působil teda přede mnou rok, tak uh, v počítači vymazáno nikde nic žádné směrnice. Možná je to dobře někdy. Možná, ale ono je opravdu, jak říká moje babička, která učila 50 let v první třídě, že všechno zlé je pro něco dobré. A my jsme si to opravdu mohli na zelené louce veškerou tu dokumentaci, administrativu udělat po svém. Takže to je výhoda, že ten systém jsme nepřejímali, ale víceméně jsme ho budovali od začátku. A asi velká změna s tím mým příchodem byla, já jsem o tom přemýšlela, v plánování. Aha. Já jsem totiž hrozně jako plánovací typ a mám ráda, když ty věci jsou předem jako promyšlené a každý ví, co je jeho úkol, že když máme zpívání u stromečku, že ten má na starosti punč, ten drží noty, ta prodává v obchodě, kde to potom předchází různým těm nepříjemným situacím, no. že někdo někde měl být a, a nebyl. Takže pro mě je to plánování. Které jsem do té školy přinesla, a to nese i sebou čas navíc, protože abychom se všichni sešli, a dneska zrovna když mám dát příběh, tak je to krásný příběh, protože my máme vždycky čtvrtky porady provozní. No a když je to po výuce, tak že to je to až po ukončení školní družiny, takže v půl páté. A máme WhatsAppovou skupinu společnou jako s učiteli. A zrovna dneska paní učitelka v půl páté píše, jako, kde jste všichni, já tady čekám na poradu. <laughs> takže už jsou na to všichni zvyklí, že čtvrtek... Pustí si, pustí si záznam pustí této si <laughs> záznam. <laughs> <laughs> Tak jsem mi že si asi nečetla záznam z té minulé porady, nebo že je tak Nadšená, že teda, on říká, že jí to nevadí, že se dá do těch adventních věnců, které máme na neděli prodávat. Takže žáků přibývá? Žáků přibývá a to je, to je asi moje největší radost, že jsme tu školu otevřeli té veřejnosti, hmm. protože se tam dělaly skvělé věci. Ty učitelé tam pro ty děti dýchali a v jedné té osa se bylo, jaký jsou učitelé, a já když jsem se nad tím přemýšlela, tak ten základ je takový, který by měl být všude, ale určitě to není samozřejmost. A to je to, že mají rádi, rádi ty děti. Že je tam ta láska k těm dětem a s tím už potom jde pracovat jakkoliv. A my jsme letos, a na to jsem teda hrozně, hrozně hrdá, do první třídy přivítali celkem 15 prvňáčků. Otevřeli jsme školu světu nejen klasicky dveřmi, ať může k nám kdokoliv kdykoliv přijít a tyto rodiče to vědí, ale uh, máme Facebooku, máme Instagram, trošku jsme zapracovali na webových stránkách, takže pravidelně alespoň jednou, dvakrát do týdne se snažíme tam dávat záznamy z výuky, záznamy z akcí. Dokonce i záznamy z výuky? I z výuky. Jako učitelé, kterým to, to kterým to nevadilo, tak uh, se tam natáčíme i my ráda bych, aby do budoucna fungovalo, že si opravdu budeme chodit na hodiny, ne to nazývat tím spolovem, který se, kterým se všichni, kterého se všichni bojí hospitace, ale opravdu přijďte ke mně na hodinu se podívat, moje hodina je prostě přijte stejná. Přijďte na návštěvu. Přijďte na návštěvu, ano. Hmm. Ať, to je, ať to je návštěva. A máme tam začínající paní učitelku, která je opravdu nadšená kolegová teda říká, že to je to poté mateřské, že je ještě nadšená, ale já si myslím a věřím, že jí, to, že jí to vydrží a snažím se jí maximálně podpořit, protože začala studovat, má dvě malé děti, ale hrozně, hrozně, jí to baví. A takže mezi námi třeba to funguje, že ona si přijde ke mně na hodinu, já kdykoliv k ní. A ta výměna zkušeností funguje takhle mezi námi. A mezi námi vlastně všemi, že se o tom bavíme otevřeně. Takže Povídáme si o tom, jak školu řídíte. Trošku si myslím, že je důležité říct, jak jste se tou ředitelkou stala, jak se to stane, že se mladá žena rozhodne, budu ředitelkou školy. No, já jsem ty ambice měla vždycky, Aha. ale taky jsem říkala, že počkám, až ty moje děti v současné době 9 a 12 let trošku povyrostou a budou větší, abych se té práci mohla věnovat opravdu jako naplno. Ale osud dal jinak a já jsem hledala školu pro mého syna, kam by šel do první třídy a u nás nejsou takové možnosti, jako máte vy tady v Praze. A kamarádka říkala, tady 10 kilometrů je malotřídka, mě tam chodí děti, je to tam super. A říkám, horní kruty, jo, to je tam ten kopec, vždycky, když jedu na kole, tak to tam nemůžu vyjet. A říkám, jak to budu jezdit v zimě, až tam budou závěry. No a byla doba covidu a já jsem se seznámila s paní učitelkou, která tam učí do dneška v první třídě, která mě uchvátila a je teďka mojí i zástupkyní. Já to říkám zástupně pro lidské zdroje, protože je neuvěřitelně empatická, umí to s dětmi, umí s nimi mluvit. Takže to paní učitelka mě přesvědčila, že jestli má můj syn zvládnout první třídu, tak je to ona. A začala tam chodit do první třídy. Všechno to probíhalo relativně, začátek bylo v pořádku, ale on má spoustu poruch učení, poruch chování, takže to není úplně takové to klasické, klasické hodné dítě a je to kluk. <laughs> a ještě se zdravotními problémy. A měl v první třídě napsanou paní asistentku a v tu dobu nastupoval do školy i nový ředitel. No a jelikož jsem teda z oboru, tak jsem si začala všímat, že úplně všechno není v pořádku a když jsem se si naptala, byla tam paní asistentka a co tam dělá a jak tam působí, tak jsem nakonec zjistila, že paní asistentka tam vůbec jako nechodí, a začala jsem si zjišťovat informace o tom řediteli, kde působil předtím a tak. No a nezjistila jsem úplně dobré informace. A začalo se to řešit, pozvala jsem společně s učiteli a dalšími rodiči do školy Českou školní inspekci, hygienu, inspektorát práce a rozjelo se neuvěřitelné kolečko, kde teda moje jméno figurovalo jako ten agresor, který teda pana, ško pana ředitele chce, chce vystrnadit, aby se sama stala paní ředitelkou. Já bych bývala v té době ráda si učila to, co jsem si učila a měla jsem klid. Ale opravdu se podařilo teda po roce, aby pan ředitel rezignoval. No. Škola pomalu bez dětí, protože jak těch konfliktů přibývalo, tak rodiče děti odhlašovali. Zřizovatel ten se k tomu teda postavil čelem, říkal ano, vyhlásíme nový konkurs, ale kdo se nám do něj přihlásí? Říkám, no tak já se teda přihlásím. <laughs> Takže nerada říkám, že jsem v konkurzu vyhrála, protože jsem tam byla sama, <laughs> ale koncepci školy, na které teďka vlastně stavíme, kterou používáme dál, jsem představila. konkursem jsem vyhrála 18. srpna, takže celé prázdniny jsem byla v nejistotě, jak to teda dopadne a i bývalý zaměstnavatel nevěděl, jestli se mnou má od září počítat nebo nemá. No a 18. srpna jsme teda mohli slavit a měla jsem 10 dní na to připravit nový školní rok. Takže tam bylo naprosto jasné, takhle ne, chci to jinak. Ano, změna. Přišla paní změna. A proto si tady o tom povídáme. Já se ještě vrátím s dovolením k té paní učitelce, co na ní bylo tak úžasné. Vy jste řekla, ta mě uchvátila. To je silný slovo. Čím <hým> vás uchvátila? Já se musím přiznat, já jsem si nechala paní učitelku natočit v době covidu. Protože uh, moje kamarádka, která je i teďka hospodářkou školy a pomáháme tam neuvěřitelně s papíry, a děkuji jí za to, protože jí tam nemí, tak nechodím ani spát. A kdybychom si měli počítat hodiny, tak už to jsme dávno skončili s tou prací. A její děti, všechny tři, tou školou postupně procházely, a když měli online výuku, tak se mi říká, prosím tě, nahraj mi tu paní učitelku, jak mluví k těm dětem, jak ta hodina jako vypadá. No a poslala mi to video a ona byla tak, tak vstřícná, tak, tak klidná a tak milá. A to jsem ještě jí vůbec neznala osobně. osobně. Vůbec to přišlo až později, když jsme začali tady bojovat s panem ředitelem bývalým. A ona je pro mě ještě v když to vezmu z pozice teď, hrozně důležitým člověkem, protože v tom kolektivu, který tam byl, ona působila a je to pro mě pojítko mezi tím novým a starým kolektivem, že kolikrát je pro mě důležitý, když chci nějakou věc představit, nejdřív to probrat s ní, protože jen přece ví, jak ty ostatní na to budou reagovat mm -hmm. a často jsem se i vyvarovala nějakým nepříjemným situacím, že jsem řekla, tak s tím ještě počkám, na to je ještě čas, nebo je, je toho moc už. Porozuměla vlastně, jste situaci teka, se na to. Ano, takže jo, jo. já jí říkám, že to je, nebo ona se pasovala do pozice uh, zástupkyně lidských zdrojů a slučitelka takových dvou, dvou vesmírů, které tam byly, ale uh, myslím si, že se to jako daří. Dneska už se prolnuly ty vesmíry. Myslím si, že se minimálně dotýkají. <laughs> Skvělý. Tyhle věci chvíli trvají když spolu mluvíme, myslím si, že je z toho cítit tu vaši energii, to, že jste schopna velmi, velmi, radikálně, velmi, velmi efektivně pracovat. Kde berete tu energii? To není samo sebou. Co vás nabíjí? Tak je to asi, možná to, možná to bude znít jako moc vzletně, ale je to asi nějaká jako láska, která kolem mě je. Ať už je to rodina, přátelé, a jsou to hlavně ty děti. A Aha. to je taková nabíječka a vybíječka jako zároveň. jo, Že člověk, když tam s těmi dětmi je, ale letos mám možnost to cítit mnohem víc, protože učím víc a jsem i třídní učitelka v tom čtvrtém, pátém ročníku. Tak to je jako tak krásný, když ty děti opravdu ráno oni i přijdou do ředitelny mě pozdravit nebo mi přinesou svačinu a jsem tam jak taková jako kvočná, jak oni jsou na tom prvním stupni, tak jsou ještě takový jako neskažený, takový jako skutečný a milý ještě. Takže samozřejmě tam řešíme, že tamme přelízeli na záchodech zeď a že tamhle počmárali něco a tamhle se něco vylelo a umazalo a že tatínek musí připravit sedačku, opravit sedačku, na kterou skočili. To jsou takový ty běžný, běžný, věci. Ale ta pohoda a ta atmosféra, která tam je, to je jako asi nejvíc k nezaplacení. A to, že se těším do práce, tak to mě asi jakoby nabíjí, i když tam tuď chodím úplně vyřízená. Já vám velice rozumím, protože já jsem původně učitel prvního stupně, ředitel malotřítky, ředitel základky, nakonec ředitel odboru ministerstva, výzkumnej pracovní, všechno, všechno jsem si prošel takto, ale ta energie, která je mezi těmi dětmi, to je něco, co se prostě jinde nenalezne, takže zcela chápu, o čem, o čem mluvíte a je moc dobře, že o tom mluvíte. Co učitelé, když mluvíme o inovacích, o změnách, vaši učitelé a změny? Naši učitelé a změny, každý je jinde. Aha. A já jsem si to musela přiznat, protože jsem na některé věci byla moc hrd, i třeba co se týká těch digitálních kompetencí. A pomáhá mi, jezdím do Lipchav, je tam program ředitel koučem, kde je pan Šmejkal, který mě naučil o těch věcech přemýšlet trošku, trošku jinak, abych úplně tak netlačila na pilu a abych si uvědomila, co vlastně za lidi tam mám a kde ty lidi jsou a kam chci, aby každý z nich dospěl a každý z nich to má jako skutečně jinak. A tím, že nás je tam málo, tak opravdu o těch věcech i na těch poradách nebo máme i individuální rozhovory, kde oni přijdou za mnou a bavíme se o tom, máme nějaký plán individuálního rozvoje, další vzdělávání pedagogických pracovníků. Mně jsem chtěla, aby každý si našel to, co by ho bavilo aby, když pojede na nějaké školení, aby to nebylo ode mě befelem, potřebuji tady čtenářskou gramotnost a on tam pojede a bude zbytečně demotivovaný. Takže každý si našel nějakou tou svou oblast, ve který se chce vzdělávat a školit se dál. No je tam potom i spoustu jako nekvalifikovaných učitelů, takže se rozhodli i někteří opravdu na dráhu té klasické pětileté školy, že na ten první stupeň bohužel nic jiného jako není. A když se o těch věcech, co se týká vzdělávání dětí, bavíme, tak bylo důležité nastavit si nějaká společná pravidla, abychom byli jednotní v tom přístupu k těm dětem a to si myslím, že se, že se daří. Tady zaznívalo několikrát od vás to slovo společně. Myslím si, že to je jeden z klíčů, který vlastně to, ano. tu inovaci může podpořit a vy o tom mluvíte opakovaně, takže společně. Co se vám povedlo Jste už zmínila nějaký příběh, pojďme ještě k nějakému příběhu. Co se vám povedlo a z čeho jste měla radost a, a co, bylo, co bylo na oslavu, řekl bych. Chtěla bych zmínit jednu akci, která se u nás uskutečnila v březnu. Byl to školní ples. My jsme teda laborovali, jestli to bude ples nebo zábava, ale byl to ples, protože to mělo, mělo úroveň a měl velký přesah v tom, že byl charitativní. A tím, že ten můj syn je nemocný, narodil se svadou nožiček, jmenuje se to pes Equinovarus, rok byl v sádrách, neměl chodit, neměl mluvit, neměl číst ani psát. A uh, moje kolegyně, kamarádka, se kterou jsem se kdysi potkala v nemocnici, má autistické dítě a založila nadaci uh, pro autistické děti tam u nás v Kolíně, jmenuje se Nevzdáme to. A já, protože jsem si prošla spoustu... Uh, Těmi, těmi různými trápeními v nemocnicích, v, v lázních, v po rehabilitacích. A vím, že to funguje, že když se ty peníze dostanou k těm správným lidem, tak to má opravdu význam. Tak jsem chtěla i ten pocit dát těm dětem ve škole. A my jsme o tom vlastně měli spoustu bloků, kdy jsme se bavili o tom, co to znamená autismus? Máme tam jednoho chlapce s autistickými rysy, který je prostě jiný, ty děti jsou jiné. Bavili jsme se o tom, že je důležité, aby ty děti se na ně nekoukaly skrz prsty, ale že oni za to nemůžou. Že naopak oni můžou být rádi, že se narodili zdraví a nemají žádné, žádné handicapy. A my jsme uspořádali ples, který byl v místní Sokolovně, takže byl pro nejen naše rodiče, ale byl i pro širokou veřejnost. Přišlo celkem 160 lidí, měli jsme bohatou tombou, spoustu rodičů zajistilo ceny, spoustu sponzorů jsme měli, bylo to opravdu krásné. Kapela byla skvělá a děti měly taneční vystoupení na písničku Právě nevzdáme to Olgy Lonové, kde i působila jedna naše žačka bývalá, která studuje na konzervatoři taneční v Brně, takže tam byly i prvky baletu. Kluci, co chodí na kytaru, tak tam hrály stánky a měli jsme tam výtvarný koutek, fotokoutek, kde děti zase napsali různé cedule vtipné pro rodiče, se kterými se mohli potom rodiče vyfotit a vybrali jsme 52 tisíc, které jsme mohli potom té nadaci předat a pro ty děti to byl ohromný zážitek a pro nás, pro nás taky. Bylo to náročné, ale to si potom člověk řekne, jako stálo to za to. A mají životní zkušenost, co to znamená se angažovat ve prospěch někoho jiného. Taková mají ta laskavost, kdy člověk jenom udělá nějaký dobrý skutek, ale nic za to nečeká, prostě jenom mít ten dobrý pocit. To si myslím, uh -huh. že dnešním dětem jako chybí, že jsou to ty movité věci, ale mít jenom dobrý pocit z nějaké dobře odvedené práce, uh -huh. to je taky důležité. Tak my, si hodně povídáme o současnosti, o tom, co se povedlo, co vám dělá radost, z čeho se, za co se chcete pochválit. Když se podíváte na vaši školu, kouzelným kukátkem, vaše škola za rok, co chcete vidět? Co bych chtěla za rok vidět? Tak určitě ty spokojené děti, spokojené rodiče, spokojené učitele, to určitě. A ráda bych, kdyby vyšly i granty a mohli jsme třeba zvalebit to prostředí, které tam máme. A tím, že jsme na vesnici a z každého ajťák nebude a sice digitální kompetence, ale já říkám, že všeho smírou a všeho moc škodí, že bych taky chtěla, aby nejen kluci, ale i holky trošku pracovali rukama a plánujeme takovou venkovní odbornou učebnu právě na pracovní výchovu. Aby kluci tam měli pong, nějaký kladívka, holky, šicí stroj, tak aby e, i ta pracovní kompetence se jim e, rozvíjela. Takže to bych byla ráda, kdyby to, kdyby to klaplo. A možná moje taková vize do budoucna, program, který se mi líbí, kdybych ráda do té školy jednou třeba vnesla, pokud se to vydaří, to je program začít spolu. Uh -huh. To by se mi moc líbilo. Takže já si to překládám pro sebe tak, aby se dětem ve škole dobře žilo, aby se vám tam dobře žilo. Učeně se tomu říká well being. Ano, to Taková je to moderní slovo. Moderní slovo, paní Kolombová českého školství, všichni ani mluví. Nikdo ji neviděl. Nikdo ji neviděl a já budu moc doufat, že ji uvidíme, uvidíme ji ledas kde a věřím tomu, že ji určitě uvidíme u vás na škole. Moc děkuji za návštěvu, moc děkuji, že jste přišla. Děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Podcast Edureví mezi námi na téma příběhů změn v českém školství můžete zhruba dvakrát do měsíce sledovat na YouTube anebo poslouchat na Spotify a dalších podcastových platformách.